Čau lidi, já jsem Caster, vítám vás u nového videa a dneska tady máme draftík, kde uvidíme jenom národnosti a podle toho si vybereme hráče. Já mám vytvořenou takovou šablonu a tam vlastně je to vyříznutý jenom na ty národnosti a já si vyberu hráče předem a potom, jakmile si ho vyberu, tak to jenom odkryju, aby jsme viděli, jakých pět hráčů tam bylo a potom prostě už nemůžu změnit ten můj výběr. Prostě musím dát OK, vybrat si ho a nemůžu změnit ten výběr, prostě ať to byl, kdo to byl, tak prostě to nemůžu změnit. Byl to nápad, hnedka řeknu koho. A konkrétně pan Bendolite napsal, že by si vyrobil něco, aby šli vidět jenom národnosti a podle toho by si mohl vybrat jenom podle národnosti. Takže já doufám, že jsem to pochopil dobře a my jdeme prostě na to, šablona je ready. My si vybereme samozřejmě formaci, kterou si vybrat můžeme. A my si vezmeme 4-3-3 zataženou, nebo my jsme znamenali 4-1-2-1-2. 4-1-2-1-2, já vám ukážu šablonu, šablona vypadá následovně. Ano, šablona vypadá takhle. Jasně, tady Damsgaard, Royce, Mahrez, Rivaldo, Varane. A vidíte to, my teď prostě uvidíme jenom ty národnosti, pokud to dobře vyjde, vyšlo to dobře. My vidíme národnosti, takže Anglie, Ghana, Argentina, Uruguay, Francie. Jako Francie by mohlo být Mbappé, tady to by mohlo být Valverde, Argentina Messi, Ghana to bude Essien, jinak nevím, a Anglie, to asi Kane takovej, nevím, kdo by to mohl být. Ok, já budu doufat, že to je třeba tockovej Messi a vezmu tady teda Argentinu, my se koukneme, co tady máme za hráče na výběr, teď to odkryju. Tak bohužel je to Ocampos, bohužel je to Ocampos, ale už ho musím vzít, protože není na výběr. Naše šablona je ready a národnosti. Tak to je Puškáš, to je mi jasný, to je Puška. Tady to bude Cristiano Ronaldo. Kámo, tady prostě jdu na tutovku, to je Cristiano Ronaldo a já jdu pro něj. To je basic Cristiano Ronaldo moment z Puškáš, já se nezal toho Puškáše radši. Já jsem doufal, že to bude lepší Ronaldo, no. OK, tak jdeme na dalšího hroťáka, kterým bude někdo z národnosti. No, španělský hroťáci nejsou dobrý, Argentina, to mě ani nenapadá, kdo by tam mohl být. Mexiko. Anglie. Hele, já beru tu Argentínu. To je Lautaro Martinez, já beru Lautara Martineze, máme tady aspoň link na Ocampose. PZ-ko. Anglie, Portugalsko, Čína, Ekvádor, Itálie. Já teda doufám, že to je Ekvádor. Hele, Čínu určitě nebereme. Portugalsko, PZ-ko, kdo by to mohl být? Anglie by mohl být třeba takový Sancho. Hele, budu věřit tomu PZ-ku, že to z Anglie. Bukayo Saka, asi to je to nejlepší, co jsme mohli vzít. SOZ-ko. Neboli Kamko. Kámo, tady to je Bruno, to je Bruno. Z Japonska tam jenom Nakata, ne? Ale prosím, že to bude, já nevím, jestli mám Bruno SOZ. Chvilka napětí. Nani. To není špatný, Nani ho aspoň. Máme tam link na oba dva, to jsme vybrali docela dobře. SDZ. Ale tady bych bral jednoho z těch tří Francouzů, ale kterýho? Kterýho Francouze mám vzít? Já vezmu toho, který je na místě Marka Royce. No, ten Tonali by byl asi lepší. Já jsem doufal, že to bude nějaký Kanté nebo něco takovýho. Levej obránce. Tady prostě beru Brazílii, tady prostě beru Brazílii. Tejes, OK, Alex Tejes. Stoper číslo jedna je... Tady bude Varan, kámo, tady to bude, ale my Varana nechceme. Brazilce, to bude Marquinhos, to bude Marquinhos, my bereme Marquinhose. Ne, to je Bremer. Tam byl Kimpembe, ten Francouz, jo. To je škoda. Ale aspoň máme souhru mezi Bremerem a TSM. Druhý stoper, pojď být taky Brazilec. Tři stopeři z Argentíny a já teď si vůbec nevybavuju, jak to nevidím, tak si nevybavuju, co tam jakoby je za stopery. Vůbec nevím, co tam je za stopery a... Z Bosny tam není snad nikdo dobrý. A já fakt, hele, nevím, já najedu na pozici Rivalda a... Jo, vezmu Lopéze, vezmu Lopéze. POčko, snad někdo z Anglie, ale jsme to měli jednoduchý. Je tady někdo z Anglie, takže to bude automaticky. A to je... Ty vole, takový dobrý karty, já vezmu Trippiera. Dobře, a dobrá, nejlíp v Brazilce, nejlíp v Brazilce. Tady to bude Sommer. Já beru Sommera. Je to Sommer a já ho beru. No a my jdeme do rezerv. Souhra teda zatím nic moc, ale doufám, že ještě jakoby to nějak vylepšíme. Ale tady prostě věřím tomu, že ta Francie bude dobrá, že ta Francie bude něco dobrýho. To je Chouameni. Já tam, a tam Kyle Walker. Ty, no, radši nic. Druhej zabíček, to bude, kámo, tady to bude ten, to bude chulit, to bude chulit. Beru chulita.
OK, to nebyl chulit. Co dál? Ronalda už máme. Takže mě, a na něho taky, takže mě nenapadá, kdo by to mohl být. Já vezmu třeba tady Němce místo Rivalda. Ano, to je Ricken. Super, super, tak on dostat Rikna v srpnu pomalu. Ale a my opět tady jdeme pro Francouze, tady jsou dva Francouzové. Já vezmu to místo Damsgaarda. Ben Yedder! To je dobrý, to je dobrá karta, Ben Yedder, máme Beníka, super. Jedeme dál. Víte, co mi takhle došlo, že vy celou dobu nevidíte moji webku. Tak to počkejte, já jsem to udělal úplně na prd. To sorry, mi to došlo moc pozdě. Já se fakt omlouvám, jestli celou dobu neviděli moji webku. Tady je Salah, tady je Egypt, to je Salah, bereme Salaha. Je to Salah? Je to Salah. Ježiš, já jsem to vůbec nedomyslel. Hele, sorry za to, že jste neviděli moji webku, tak on už ji vidíte, OK? Já stejně koukám jenom toho pravýho monitoru, protože tady na to mám jakoby tu scénu z OBSka, levý monitor mám vyplay. Takže stejně jsem tady nepředváděl nic, aspoň jste měli takový, prostě jste mě aspoň slyšeli. Sorry, omlouvám se za to, to jsem nedomyslel. Tady opět budu věřit francouzský vlajce a místo Rivalda se mi to líbí víc, takže místo Rivalda tam je, no, neradši nic. Místo Mahreze, beru to místo Mahreze. Tockovejme se! Přece jenom tam je. Tady je Francouz, beru Francouze. Sice tam je asi Pavel Nedvěd, ale já beru Francouze. To je Holeš asi Soko. Jdu do Itálie, jdu do Anglie, tady jdu do Anglie. Ono tady už je to asi jedno, tady už nepadají úplně ty dobrý karty. Teď bychom tam měli mít nějaký obránce, já bych chtěl... Tyhoto obrazilce potřebuju. Daniel West, to není vůbec špatný, to tam můžu nějak hodit. Naklidně na stopera. Ať aspoň trošičku máchem. No a poslední obránce je, kdo? Beru Angličana místo Royce. Gomez, na POčku. OK, lepší než Trippier asi. A golman? Kam má hrozně potřeba brazilce. Ale tak vezmu Neuer, to je trap, vezmu trapa třeba. OK, já si jdu to po monitor, tým máme vybraný, jenom podle toho, že jsme viděli národnosti, podle mě to není zase až tak špatný, co si o tom myslíte? Podle mě to zase tak zlý není jako. Mohlo to být určitě horší, hele. Určitě to mohlo být horší, jsem když hodím Sisoka, tak budeme trošičku i chem. No a Ocampos by mohl jít out, tam by přišel Harrison, aspoň ať máme tu chem. Ben Yedder tam asi, to by nám hodně ubralo. Messiho tam taky dát nemůžeme. Saku dáme na lávku, ale počkej, ten Tchouameni by tam možná, Tchouameni ukáž? Ne, ale můžeme hodit na lávku a takhle to necháme, do hry půjde Ben Yedder, Tchouameni, Messi, jo. A my si po minulý zkušenosti dáme aspoň instrukce na krajní beky, ať zůstanou vzadu. Trenér tady bude Sergio. Jinak ještě jednou sorry, že jste neviděli tu moji webku, že jste ji viděli jenom když jsem odkryl ty hráče, jo, ale snad mi to prominete, fakt, sorry chlapi. Tak a první zápas. Laudrup, Lukaku, novej den na tále. Hratelný. Určitě hratelný. Nani půjde sem a Tchouameni takhle. Jo, ten tým vypadá takhle dobře, koukněte na to. Messi, Ronaldo, Ben Yedder, Nani, Salah, Tchouameni. Já jsem mohl prohodit Daniho Alves s Gomezem. To jsem určitě udělat mohl. A pokud postoupíme do druhého kola, tak tam to určitě už udělám. Basic, Cristiano Ronaldo obíhá Van Dijk, nevím, který Van Dijk to je, to nebylo čistý. To úplně čistý nebylo, to je červená pro Virgila. Hnedka ze startu a Cristiano Ronaldo už se, hele, tam dám Messiho, ale. Ne, nevypínej to hlavně, bráško. Ne. Proč jsou ty lidi tak toxic v té hře? Tak zase znovu první kolo. Nkunku, Dybala, Toti Kanté, to obrana dobrá, stoperská dvojice určitě dobrá, Diaz a Van Dijk, no a tady to bude mít docela těžký, podle mě. Sisoko výborně zachytil. Cristiano Ronaldo. To, jak se obtočil Lautaro Martinez, tady ten týpek asi jak po to jak brání. Tak tady by to asi šlo do druhého kola, si myslím. Ronaldo. Vystřelil jsem levasem a zajímavá střela, jako já jsem to chtěl dát šajtlí pravačkou, ale i takhle to bylo zajímavý. A jak my jsme to střídali? Ben Yedder. Tak Leo Messi na zelenou. Tady to nešlo jinak, tady to nemohlo skončit jinak. 1-0 vedeme, Leo Messi. Přišel a hnedka dal gól. Messi, Ronaldo, Salah. Vyhnu se golmanovi a pravačku vdává na 2-0. Pauza, my jdeme do druhého kola. Druhé kolo. No,
No, ten Rashford s Bappem, to bude průšvih. Proti tomu Bremerovi, který nestíhá zatím nikoho, tak to se úplně netěším. Tady jsme to úplně nezvládli. Tohle bylo zajímavý, nevím proč centroval týpeček, ale naštěstí nás to zachránilo. Ronaldo, tady je úplně volný. Nani, to musí být gól. Nani dává gól. 1-0 vedeme a já jsem nedal pauzu a pořád jsme nevystřídali. To bylo dost zajímavý, co týpek udělal. Týpek to hodně centruje. To je další center. Wow, golman chytá. Messi, Ben Yedder, udělal víc než hezky, našel Messiho. Messi lobuje, není to gól. To bude center. To bylo úplně jasný, že ten týpek nacentruje. A je to gól, jo, to spustil, to ne. Ale ten chlapík, ale to je nějaká nová meta, on dává takový nějaký zvláštní centry, já úplně nevím, co to je. Ale moc mu to vychází, hele, moc mu to vychází, nevím, co to je za centry. Ale vidím to prvně a moc se mi to nelíbí. Nani, Tchouameni, Ronaldo, tam je úplně volný Messi a Messi tady dá gól. Messi dává gól, když se dostane ve vápně Messi takhle k balonu, tak to musí skončit v bráně prostě. Tady nebylo o čem, Leo Messi srovnal na 2-2. Messi. Ronaldo, je to gól, vedeme 3-2. A víte, proč to prošlo? Protože byla 45. minuta a prostě tam ty góly tady padají, nevím proč. Ten Petit to měl odehrát úplně s přehledem, z nějakého důvodu to neodehrál, ale my jdeme do vedení, takže já si nestěžuju, ale byla to docela blbost ten gól, no. Messi, tady měl hodně prostoru. To bylo těsný. Ben Yedder. Ne. Já jsem tam hejbal, ještě že tak. No a Leo Messi. Vysunu Tchouameniho, ale tomu úplně nevěřím, tudíž podržím s ním trošičku balón. Tchouameni ještě zachytil? Ben Yedder? Ronaldo! Gol! O tyčku, ale přece jenom bereme 4-2, důležitý gol. Tchouameni, Salah na zelenou. Kamaráde, co trefil Mohamed Salah, vedeme 5-2. Já nechci předbíhat, protože víme, co se stalo v minulém draftu, kdy jsem vlastně z 1-5 otočil na 6-5, ale tady už máme solidně nakročeno tomu, aby jsme se dostali do třetího kola. Jestli tam teda týpek nedá nějaký ultra pressing a nemá tam nějaký super suby, no. Přišel Ibrahimovič místo vidiče, to ani nemůže měl vidiče. Sané přišel a Vinicius. To je docela nebezpečný, ale tady je Leo Messi. Tady je Leo Messi a utek do autu. Dobře, Salah, Ronaldo. Salah se vyhnul, Ronaldo, Messi hoď nožky, hoď nůžky, ale Messi nehodil, trefil to nějak pravačku z vole, jak Zlatan a bereme 6-2. Messi, Ronaldo, Messi, on mi neuhnul, já jsem čekal, že mi uhne, ale tady je Ben Yedder a ten doráží na 7-2. No, Bremere, co jsi to provedl? Hele kamaráde, co tady Bremer předvedl v tom vápně, mě to došlo až po chvíli, že jsem mu vlastně dal takhle jesle. Ty blázne, Bremere. Já jsem mluvoval, bohužel soupeř dává kolem 7-3. Ale kámo, ten Bremer, co dal za jesle, to bylo nádherný. Messi. Leo Messi. A je to 8-3. Ankara Messi, kickoff, jenom jsem běžel rovně. Vyšlo to, lobnul jsem. Opět vedeme, opět gólu. Ale zase ten center. Ještě stečovaný a Kylian Mbappé dává gól. Mbappé nahrává Zlatanově, Zlatan dává na 8-5. Ankara Messi. Co to bylo za divnou věc, nevím, každopádně. Týpeček ještě dává pauzu. Já se bojím, že bude chtít jako faulovat. A tady Cristiano Ronaldo. Golman odehrává hlavou, vyhráli jsme 8-5, jdeme do dalšího kola. Ale chtěl mi dát tu pauzu, chtěl mě ještě nechat, abych si počkal, jo, ale ne, kamaráde, ne. No, je tam 9-9 Messi, potom tam je nějaký non-rare. Obraně opět vidíč, ale jako i ten nás může zničit, jo. My máme zase Edison čaruje. Ronaldo. Lautaro. Kámo, to bylo hezký. 1-0 vedeme Luis Nani. Ronaldo, Nani. Na Cristiana Ronalda. Ronaldo.
tady jsme měli štěstí a Lautaro Martinez dává na 2-0. Kamaráde, tady co Likon Salah s nima provedl, to bylo neskutečný. Tady jsme propadli, Paketa, Messi, ještě to bude dávat na Zlatana podle mě. Nebude, teď už nebude, je to gól. 1-2, my tam jdeme hodit naše posily, přece jenom je to potřeba. Messi, Ben Yedder, wow, Nemanja Vidič, to jak zblokoval. Ronaldo, Leo Messi, z jedničky to dá na Ben Yeddera, Ben Yedder. Tam on týpek mluvoval a Maldini tady zblokoval zádama. Ještě Ben Yedder alu balónu. Messi, Ronaldo, je to gol, 3-1 vedeme, Cristiano Ronaldo. Tam on týpek tady udal nádherně, týpek to udal nádherně. Jak už tu práci s balónem s Messim, taky ta nahrávka Tchouameni snižuje na 2-3. A já chytám jako, tady ten draft, jak to druhý kolo, tak tady to, tak chytám jako soupeři, který hrajou jako excelentně. Nani na zelenou, je to gól, vedeme 4-2, Luis Nani. Kámo, týpek. Ten balón je fakt výborný, jako koukněte se, co tady dělá, jo. Puh. Chytli jsme to, ale kámo, ten jako na tom balónu s tím driblingem to opravdu umí. Salah. A je to gol, vedeme 5-2, jak je to jednoduchý. Mohamed Salah se trefuje a vedeme do trojbrankového nebo tříbrankového vedení. Ronaldo. Kámo, Cristiano Ronaldo, dobrá pumelice. Ne, to byla smůlička tohle. Pozor na tohle. Leo Messi. Kámo, to udělal nádherně, nádherně to udělal. 5-4 a Bedi Pelé snižuje. A je to už jenom o jeden gol. Já bych chtěl říct, že už teďkon je to nejdelší draft, který natáčím. Tak jsem zvědavý, jak dlouho teďkon už, když je to sestříhaný, jak je ta verze teďkon dlouhá. Každopádně Ben Yedder. Potřebovali bychom tady dát góla. Messi. Messi to udělal taky nádherně, my vedeme 6-4, to bylo hodně důležitý. Messi výborná, cancel střela, mátli jsme tím obránce a potom zakončení jako parádní. Ne, jak to mohlo projít, 6-5, ale padá hodně gólů, jako střihu tady bude dost. Vyhráli jsme teda 6-5, jdeme do finále, ale kamarádi, to už trvá hodinu a normálně mi to trvá ten draft kolem 40 minut max, takže wow. Snad RQ ve finále, klidně já, klidně on, to je jedno. Finále před náma, co na nás buffne? Kámo, ne, ten Abedi Pele je fakt úžasný. Já proti němu hrát nechci. Je, kámo, tady to je hrubice, hrubá. Puh, on to chytil. Parádní zákrok, kámo, parádní zákrok. Já jsem tam původně hejbal, ale to, že se to k němu odrazilo, tak jsem si říkal, to je škody, ale tady ten epic save od Somra, no tak to jsem ještě neviděl. Nani, už dobrá pozice, Messi, ještě, kámo, to musí být gól, ano, Ben Yedder dává gól, vedeme 1-0, rychlá kombinačka ve vápně, klasika, nahrávky, a dobrý zakončení od Ben Yeddera na zelenou, důležitý gól, a my vedeme v draftu, to se nám dlouho nestalo, že bychom vedli, no spíš, že bychom dali první gól. Ben Yedder, Leo Messi, obehrál si golmana, vedeme 2-0. To je škoda, Leo Messi. Těsně vedle. Kam tady ta kombinace, já jsem do toho nechtěl mluvit. Ale to byla kombinace, 3-0 vedeme, to je RQ. My jsme vyhráli draft, kde jsme viděli jenom národnosti. Tady tou krásou na závěr, to podle mě byla jako fakt krása, nádherná kombinace, wow, my jsme vyhráli a dostali jsme co? Úžasný balíky. Každopádně pánové, možná i dámy, lajkujte video, odebírejte, sledujte mě na sociálních sítích, Instagram, Twitch, TikTok, všechno je v dole v popisku. Odebírejte zvoneček, ať vám chodí upozornění na nové videa, no mějte se krásně, děkuju za vaši podporu, za to, že mě sledujete a užijte zbytek prázdnin, ahoj.